I když umím pouze zabíjet, vím, že život obnáší mnohem víc. Naživu mě drží jen jediný. Najdu ji. Najdu oba. Přísahám. Nejvíce bojí tebe, rozvratitelky, která zboří jejich režim. Oni tě musí milovat, nebo se tě bát. Ne! Jsem válečnice. Musím se stát vládkem. Než dojdeš k rodině, bude za tebou krvavá stezka. Jsme tým, jako hrom a blesk. Jsi koule na noze. Vítejte v pustinách. Politika je válka. Tasíme meče a všechny pozabijíme. A zábava začíná. No tak se pojďme bavit. Into the Badlands. Premiéra sezóny 20. března na AMC. Yo, yo, if it, if it, if it.